Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o slibech a nekonzistentnosti této vlády o výsledcích amerických voleb, a pak také o tom, co všechno je zapotřebí ke změně pohlaví v Německu a na konci klasické rubriky, včetně komentáře o novém čerstvém vstupu pana premiéra Fiali do vod TikToku. Jdeme na to. Začnu sliby této vlády a odrazím se od jednoho čerstvého, který ale vlastně hluboce nebo hlouběji popíšu v příštím díle. Slib premiéra při vystoupení 17. listopadu v otázkách Václava Moravce, který zněl přesně. Potřebuji 8 let a budeme mít platy jako v Německu a budeme mít univerzity ve špičce a špičkové firmy a už nebude žádná montovna. Takže pan premiér potřebuje ještě 4 roky, aby jsme měli tady platy jako v Německu. Tak což je tedy populismus non plus ultra. I ten populismus, já to nezneužívám tohle z toho slovíčka, to, to, víte, protože myslím si, že určitý populismus, to, to není jenom takové to negativní vyjádření, ono to prostě je o tom, že vy přece hájíte něco a říkáte lidem to, co oni chtějí slyšet, někam směřujete tu zemi to přece nemusí být úplně všechno populistické, ale základem toho je, že jsou ty věci realizovatelné. Tady to realizovatelné není, tady skutečně to slovo populismus, tady se to dostalo úplně mimo hranice. Tady mám pro vás připraveny dvě ankety. Jedna byla na novinkách a jedna na i e dnes. Věříte, že by za další čtyři roky vlády Petra Fialy mohly být platy v Česku srovnatelné s těmi v Německu, ano, 3,1%, ne 96,2%. E, v, tom, v té druhé ante, anketě 5%, ano, 94%, ne. To znamená, je to taková věc, takový nesmysl, kterým lidé už preventivně nevěří, e, takže to vůbec nedává smysl. No a to mě vyprovokovalo k tomu se podívat obecně na všechny dosavadní sliby, a nekonzistentnost této vlády. Takže já to teďka vemu v rychlém sledu. Nebudeme zvyšovat daně, říkal premiér po volbách. No pozor, všechno to říkal po volbách, ne před volbami. Protože občas narazím na to, že když něco řekne před volbami v rámci kampaně, tak se potom vymlouvá, ale já jsem nevěděl, v jakém stavu přeberu tu zemi. Vyplavali tam na mě různí různé věci, kostlivci ve skříni a tyhle ty, jakoby, ty klasické floskule. Jo? Tak tady tohle to znělo po volbách. Jo? Nebudeme zvyšovat daně, tato vláda zvýšila daně. Nebudeme zvyšovat věk odchodu do důchodu, to říkal ještě na konci roku 2022. Tato vláda navrhuje zvýšit věk odchodu do důchodu a dokonce nás obvinuje, že my jsme populisti, že my nechceme. Jo? Když máme vlastně stejný názor, jako měla tato vláda a premiér před dvěma lety. Nebudeme zvyšovat koncesionářské poplatky, řekl ministr kultury také na konci roku 2022, na začátku roku 2023. Zlepšíme prostředí pro živnostníky. To říkali před volbami i po volbách. Zvýšili jim odvody. Spružníme pracovní trh. To je taková mantra. Tak připomínám komplikace pro DPP a DPČ. Dohoda o provedení práce, dohoda o pracovní činnosti. Teď vláda se to zase vrátí zpátky a opraví svůj vlastní návrh, nesmyslný. Digitalizace stavebního řízení bude fungovat, to říkala po celou dobu. Skončilo to vyhozeným ministrem a novelou, na které my se podílíme. Takže my vlastně v běhu budeme novelou umožňovat, aby mohl fungovat i ten původní systém paralelně omluva nikde. Minister pryč, piráti pryč. Tak, chceme 150% průměrné mzdy pro učitele. To víte, že já jsem tady ukazoval i ten obrázek, kde se vyfotil pan premiér s Martinem Baxou. Nakonec v zákoně je 130, ale ve skutečnosti jsme někde na 113. Nebudeme měnit systém mimořádné valorizace důchodů. Říkali Včetně premiéra, politici, koalice na konci 2022, aby na začátku 2023 otočili o 180 stupňů. Nebudeme vracet dotace na obnovitelné, probnovitelné zdroje. Jsou tam. Nebudeme brát komodity z Ruska. Plyn a ropa. Rekordní průtok, připomínám. Jo? V této chvíli rekordní. Nebudeme na TikToku. Mimo jiné je to bezpečnostní riziko. Ani tohle to neplatí, protože v říjnu 2024 se dostal, nebo pan premiér a další, už na TikToku jsou. Tím jsem jako skončil tuhle tu, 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 tu výčet. Je to fakt komické, protože u těch ostatních i tam dokonce vládní představitelé jsou schopni nám namluvit, že se ty podmínky změnily v rámci jednoho volebního období a udělat cokoliv. Ale že oni nejsou schopni dodržet ani takovou banalitu, jako že se rozhodnou na některé sociální sítě být či nebýt, to už je opravdu, to už je fakt jako úsměv, to už je komický. Nejhorší když je politik jako k smíchu. Jo? Řeknu, nebudu na TikToku, tak tam nebudu, a ne, že to prostě změním. Bezpečnostní riziko, mám, tím jako, mám to jako chápat, že už to teďka bezpečnostní riziko není, takže to bylo, když tam byla Alena Schillerová a Andrej Babiš, teď už to ale není, nebo mám věřit to, že oni to používají tím, že mají nějaký jeden mobil, kde dávají ty věci na ten TikTok a ten mají někde v šuplíku a nepoužívají ho ke komunikaci, nebo to fakt jako se dělají srandu. Takže tolik sliby, tolik nedodržení těch věcí, lze to jednoduše dokázat, verifikovat. Klidně mi do diskuse napište další vaše typy. Tak, teďka návrat k americkým volbám. Minule jsem to obšírně komunikoval, ale ještě v té chvíli jsem nevěděl, jak to bude komentovat náš prezident Petr Pavel. Ten se vůči tomu ostře vymezil, to máte tenhle ten první obrázek, ta citace tady. Volby v USA ukázaly zranitelnost demokracie, lidé se nechali vystrašit. Takže když nevyhraje ten správný, tak je, to zranit, tak je ta demokracie zranitelná a lidé jsou vystrašeni. Takže touto optikou bych se zeptal, jestli vítězství našeho pana prezidenta bylo také strašením, před Babišem a také ta demokracie ukázala, že je zranitelná. To platí nebo ne? Samozřejmě, tu odpověď znáte, to neplatí. Tak, já vždycky čekám, když vyhrajete nesprávný, kdy tam přijde srovnání s Hitlerem. Jo, to je taková, taková typická záležitost. No a tady přišlo už brzo. Jiří pehe. existuje vůbec cesta, jak ukázat voličům populistů, že volí proti svým vlastním zájmům? a odkazuje tam na článek Jiřího Hlavenky z britských listů a samozřejmě u toho, co? Obrázek Donalda Trumpa a Adolfa Hitlera. Vidíte to tam. Tak, takže on je dva měsíce do inaugurace a už to srovnání je tady. Nevím, co teda tyhle ty lidi nespokojení s tou volbou budou dělat potom. Fórum 24. Halík. U jaderných tlačítek sedí v Moskvě i Washingtonu dva psychopati, řekl Halík. Další takový jim fandí. Dodejme. No, tak nevím, jestli Halík myslel Joe Bidena, tak to si nemyslím, že je psychopat, ani Donald Trump není psychopat, ale on pravděpodobně logicky myslel Donalda Trumpa, jenom on u toho tlačítka nesedí. No, on tam bude se za dva měsíce. Jo. oni už úplně ztrácí jakoby pojem o čase tyhle ty kritici. No a teďka poslední vlastně reakce na to je, že postupně někteří odchází z XK, z Twitteru. Tak, takže tady máte krásný příklad. Alarm. Pro svobodné médium, to je asi ten alarm, je prakticky neobhajitelné zůstat na platformě sloužící zájmům krajní pravice, kterou nejbohatší muž na planetě aktivně využívá k prosazení svých politických cílů. Rozhodli jsme se proto ze sítě X odejít. Náš obsah sledujte na alarm a tak dále. Tak, já jim přeju hodně štěstí, nashledanou. Takhle už to psalo více lidí nevím, proč takhle píšou, proč se tím musí pochlubit. Říká tomu dramatický, dramatický odchod. Tak a tím přeju hodně štěstí. No a na závěr v této první části návrat k tomu, co, o čem Trump hovořil a co říkal svým voličům. 20 bodů. V rychlosti je projedu uzavřít hranice a zastavit migrační invazi, provést největší deportační operaci v americké historii, ukončit inflaci a udělat Ameriku znovu cenově dostupnou, udělat z Ameriky dominantního světového výrobce energie. Vidíte, to jsem zvědavý, jak to bude v souladu s tím zeleným šílenstvím. Zastavit outsourcing výroby a napak udělat z USA výrobní supervelmoc konečně to, co já tady říkám celou dobu, napsal jsem ve své první knize už v roce 2015, jak se to přesouvala ta výroba do Číny a všichni měli pocit, jak je to super, tak se zase vracíme k zdravému selskému rozumu. Velké daňové úlevy pro pracující a žádná daň ze spropitného. Bránit ústavu, listinu práv a základní svobody, včetně svobody projevu, náboženského vyznání a práva držet a nosit zbraně zabránit třetí světové válce, obnovit mír v Evropě a na Blízkém východě a vybudovat velký ochranný protiraketový štít Iron Dome nad celou zemí, vše vyrobeno v Americe, ukončit zneužívání vlády proti americkému lidu, zastavit epidemii migrantské kriminality, zlikvidovat zahraniční drogové kartely, potlačit násilí gengů a zavřít násilné pachatele, Obnovit americká města, včetně Washington DC, udělat je opět bezpečnými, čistými a krásnými. Posílit a modernizovat armádu, aby byla bez pochyby nejsilnější a nejmocnější na světě. Udržet americký dolar jako světovou rezervní měnu. To teďka začíná být velký problém. Bojovat za a chránit sociální zabezpečení a Medicare bez škrtů, včetně žádných změn věku odchodu do důchodu. To, je, to se děje u nás, zrušit mandát na elektrická vozidla a snížit nákladné a zatěžující regulace, vidíte, že to má on padni, komu padni, omezit federální financování jakékoliv školy prosazující kritickou eh, rasovou teorii, radikální genderovou ideologii a další nevhodný rasový, sexuální nebo politický obsah pro děti, udržet může mimoženský sport, deportovat pro Hamás hamáské radikály a udělat univerzitní kampusy opět bezpečné a vlastenecké. To jsou ty protižidovské nálady, kterým eh, demokrati hodně tleskají, aby získali hlasy, aby získali jejich hlasy, stejně jim to nepomohlo. Zabezpečit volby, včetně hlasování ve stejný den, identifikace voličů, to jsou ty ID, papír, papírových hlasovacích lístků a prokázání občanství. A na závěr sjednotit USA tím, že je dovede k novým a rekordním úrovním úspěchu. Tak, tolik, tolik z programu Donalda Trumpa a my jdeme na ochranu spotřebitele. Jedno stručné spotřebitelské upozornění, informace, došlo ke sloučení dvou bank, Max Banky a banky Kreditas e, A Teď, díky tomu, že došlo k té fúzi, tak je důležitá informace, že platí ale jeden společný vlastně limit ve výši 100 000 euro. To je to klasické, klasické, klasické pojištění vkladu. Takže eh, platí to s účinností od 1. října 2024 a veškeré jmění Max banky přechází na banku Kreditas. Takže jestli jste v těchto, řekněme, menších bankách, tak, tak pozor, pozor na to. Základní informace potom najdete tady v odkazech pod tím videem. Vedle mě vám tady vyskakují ještě nějaké jakoby další základní informace. Takže tolik ve stručnosti, jinak od příště já už se začnu věnovat těm spotřebitelským různým varováním a spotřebitelské gramotnosti z pohledu blížících se Vánoc. Jo, a různých výdajů, úvěrů a podobně tak. A my jdeme na další rubriku. Tuto informaci bych mohl zkrátit ke změně pohlaví snadno a rychle. Kde? V Německu. Podívejte se na to. Teď to tady skočí. V Německu dnes vstoupil v platnost zákon míněno dnes od 1. listopadu, který mimo jiné umožní transgenderovým či nebinárním osobám změnit úřední zápis pozor, o pohlaví bez psychologických posudků, úplně bez ničeho, a z dlouhavých soudních řízení ke změně na příště postačí pouze prohlášení na matričním úřadu. Stejným způsobem lze změnit i křesní jméno. Vládní politici, včetně kancléře Olafa Šolce, zákon oceňují, a z konzervativní opozice zní kritika. Takže takhle velmi snadno. Jaký to bude mít důsledky, to, na to si počkáme. Mně to jako dvakrát rozumné nepřijde, tam by nějaká alespoň elementární, neříkám zábrana, ale nějaké elementární podmínky by tam splnit být měly, protože si dovedu představit, jakým způsobem se toho bude zneužívat, i vzhledem k tomu, kolika lidí se to týká. Tady se skutečně bavíme o promile. To znamená, že já si myslím, že není jakoby důvod vlastně kvůli promile měnit ty podmínky takhle jakoby pro všechny a vlastně otevřít ta stavidla, otevřít ty dveře pro to, aby to bylo úplně bez, téměř bez pravidel, jenom na základě nějakého prohlášení. Ale třeba maluju čerta na zeď, já nevím. No? Takže tolik dění v sousedním Německu a my jdeme na dvojí metr. Jsem sice v rubrice Dvojí metr, ale možná to bude spíše dvojí vazba. Dvojí komunikační vazba. O čem? O dvojím standardu. Takže všechno je dvakrát. O co jde? V návaznosti na výčet, který jsem vám řekl v první naší rubrice ohledně různých slibů a výzí této vlády a to, že to za pár týdnů je úplně jinak, tak mám pro vás tady další. Ale zařadil jsem mi tentokrát do dvojího metru, no to celé vlastně je takový dvojí metr, protože si představte tohle, co to dělat za předkozí vlády, tak už máte revoluci v ulicích. Revoluci. Tady. První. Dvojí standard zdravotní péče neplánujeme, ujistil premiér Petr Fiala. Lidé s nízkým příjmem se nemusí bát, že by jim stát v budoucnu nabízel horší zdravotní péči než majetným. V pravidelné debatě deníku to uvedl premiér Petr Fiala. Teta první polovina toho obrázku. V té druhé máte print screen z novinek, kde vidíte, že ministr zdravotnictví říká, při na nehrazenou zdravotní péči zákon umožní, tvrdí Válek. Minister zdravotnictví vlastně Mil Válek tvrdí, že zavedení zdravotního připojištění na nadstandardní péči, ten dvojí standard, nadstandardní péči, je stále ve hře. Žádný ze zákonů, které předložil, ho sice nezmiňuje, umožní to podle něj ale paragraf definující nelegální poplatky u lékaře, který je součástí už projednávaného zákona. Tak co, tak bude to, nebude to? Je, jako, je, já jsem schopen e, v té debatě, mimochodem třeba na tohle to nemám úplně silný názor, říkám, jo, ale já jsem schopen se přijít e, s vládními politiky. Ale já potřebuju vědět, jakoby, jakou pozici oni mají. Teď to není možné, teď je to každý týden fakt něco jiného. To znamená dvojí metr, dvojí standard a jak jsem řekl, dvojí vazba, dvojí komunikační vazba je, že jako říkám něco, tvářím se u toho nějak jinak. V tomhle v tom případě premiér něco říká, ubezpečuje a jeho podřízený říká naprostý opak. Takže tolik dvojí metr v rámci vlastně rubriky, abych tak řekl, nebo dnešního tématu, který se týká slibů a nekonzistentnosti této vlády, takže to krásně pasuje do dnešního dílu. A my jdeme na zajímavé komentáře a poslední rubriku. Mám pro vás dva komentáře. První by se dal zařadit s úspěchem do cyklu Nikdy se nestalo, ale proč lidi nevystrašit a nešířit dezinformace, která samozřejmě ale dezinformací není, že jo? protože je tím správným e, směrem. Takže šíření strachu v pořádku. Šíření dezinformace v pořádku. Pohoda klídeček. Pojďme si to přečíst. Gavin N Harris píše: Malá ochutnávka toho, co čeká Českou republiku od roku 2026, pokud si řeknete že nepůjdete k volbám, protože se vám Fiala nelíbí, Válek je hrozný a Blažek je mafián. A teď tam je odkaz a print screen e, vlastně textu, který popisuje změny, které plánuje e, Robert Fico na Slovensku. Podle Fica by se na Slovensku měl snížit počet politických stran v parlamentu, měla by se zvýšit hranice pro vstup do parlamentu ze současných 5 na 7 a měla by se zvýšit kauce pro politické strany ze současných 17 000 eur na půl milionu eur. Předseda slovenské vlády v sobotním diskusním pořadu slovenské televize a rozhlasu sobotní dialogu uvedl, že současný politický systém Slovensku škodí. Připustil však, že ke změně bude potřeba široká politická schoda. A tady Gavin N. Harris začal strašit, že malá ochutnávka toho, co čeká Českou republiku od roku 2026, na to se snad nená ani reagovat. To je nesmysl od začátku do konce. Za prvé, co má Česká republika společného v tomhle tom se Slovenskem? Nic. Za druhé, hnutí ano, někdy říkalo, že bude měnit volební systém tímhle tím letním způsobem? Ne, naopak, jestli tady někdo dal ty většinové prvky, ale ne, že o nich mluvil. Bo možná občas o tom hovoříme, že třeba v Senátu většinový systém by byl dobrý, spravedlivý, jednokolový, aby se všichni nedomluvali v tom druhém kole proti někomu. Jo? Ale, ale, bavíme se o tom, nic jsme Jestli tady někdo něco navrhl, tak to bylo v rámci opoziční smlouvy ODS a ČSSD většinový systém, který potom schodil ze stolu ústavní soud. Takže z těch současných parlamentních stran, to byla ODS, my ne, ale tady někdo straší, že po roce 2026 my zatočíme s tím politickým systémem. To znamená lež, nesmysl, strašení. Tři v jednom, kindrevajíčko, nashledanou. Děje se něco? Ne, protože je to tím správným směrem. Tak to tady aspoň okomentuju takhle já. Neuvěřitelný. Druhý komentář je v reakci na to, že premiér Petr Fiala je nově na tom TikToku. To jsem vám říkal v té první rubrice a vidíte, jak se to krásně propojí. Sice to u Andreje Babiše a Aleny Šilerové kritizoval, že tam šaškují a že to je bezpečnostní riziko, najednou obrat o 180 stupňů a on je tam. Bezpečnostní riziko už to samozřejmě není. Tady jsem našel k tomu i článek 2 miliony Čechů na čínské síti. Potenciální dosah je mnohem větší. Jak sám Fiala vzkázal, chystá se oslovit 2 miliony Čechů, kteří na TikToku jsou. A z toho polovina mohou být polovina být budoucí voliči. Češi mezi 18 a 24 lety, těch je tam 1,1 1,1 milionu. 1 ,1 milionu. Další věkové kategorie se pak počítají ve statisících. I proto zřejmě Fiala na sociální síti začal tolik tlačit. Václav Smolka, ředitel odboru komunikace úřadu vlády, potvrdil, že se premiéru v tým rozrostl o jednoho člověka, který má na starosti právě TikTok. Oni dokonce na to najali člověka. Témata budeme komunikovat postupně. Bezpečnostní analytici přitom před TikTokem varují. Ale to samozřejmě je úplně něco jiného. Pan premiér má na to nárok. Je to fakt ne, neuvěřitelné. Já jsem já třeba ten TikTok, jsem říkal, že jako, jako mně se to nelíbí, nebo není to můj styl. Nelíbí, to je divná kategorie, prostě nechci tam být. Říkal jsem to, jinak jsem to nijak více nekomentoval a nejsem tam. A pravděpodobně tam nebudu. Ale tady, aby někdo řekl, pozor, TikTok strašný, hrozný, Čína, bezpečnostní riziko propaganda, zneužívání dát a podobně. A, pa, a pak tam vleze premiér, jako by se nechumelilo. To je za mě neskutečná otočka. Dvojí metr jako zvon. No a na tuhle tu nehajitelnou otočku jsem našel krásný komentář. A ten to je to právě to, co jsem dám. To je ten druhý. Ondřej Schauer to odůvodnil takhle. Podívejte se. Pokud se v určitých věcech profilujete jako hrozba pro stát a občany, tak je to opravdu logický krok. Ačkoliv to je v určitém smyslu protiřečení si, tak tam moc jiných variant řešení není. Stačí to takto, jako stačí to takto vysvětlit, když jsem se divil. To znamená, my jsme tam, tak je to riziko, aby jsme tomu riziku odolali, tak tam vlezeme taky. Perfektní, gratuluju, úplně neuvěřitelný. Ty lidi, vládní příznivci, jsou opravdu schopni jakoby hájit cokoliv. Příští týden se těšte na, to, na tu obhajobu toho, jak za čtyři roky tady budou platy jako v Německu. Jo? To pak jako uvidíte, co jsou ti lidi schopni Hájit ti, kteří se rozčilují o tom, že my něco slibujeme, co se splnit nedá, nebo že jsme populisti. Neuvěřitelné. Než se rozloučím klasicky, mám tady pro vás obrázek dramatického, normálního odchodu a dramatického odchodu. To je to, jak jsem říkal, jak se všichni chlubí, jak odejdou z toho X, z toho Twitteru. Tak tady jim posílám tento obrázek. Dramatický odchod. Nashledanou, přeju vám hodně štěstí na jiných platformách. Mějte se hezky, vy se také mějte moc hezky. A těším se na vás opět příští týden. viděnou a slyšenou.